To je přízemí nezvyklým. Já jsem tě v okárách naučil úplně všechno. No s tím bych polemizoval. Ale ty jsi byl v nějaký soutěži a vyhrál si lístky, jo? Soutěže jsou od toho, aby se vyhrávaly. To auto není tvoje. Já si to vyřeším, OK? Někde se jí zbavíme. Ti ptáš, jak nebyl. Přepálil jsi start? Otevřete, kluci! Neumíte pozdravit? Chceš s námi kecat? A ti mi tě ani jednou nezakecal. Co máš na ksichtě, ty vole? Kde? Bonjour. Ono jich v tom voze jelo víc? Můj manžel nekrade. Jen ti nejchytřejší z nás si dokážou věci pospojovat dohromady. Romane? Ty kluci jeli na výlet! Na formule! Hlavně žádný násilí.